Extra. Březnový díl pořadu Film Extra je tady. Vítejte. Dnes uvidíte, umí Geislerová hrát férově? Nicole Kidman jako krásná Grace Kelly? Souboj s inflací? Březnové tipy na DVD? A pořad zakončíme 4 pozvánkami do kina. Kto siaha po hviezdach? Fair Play, to je název nového českého filmu odehrávajícího se v 80. letech v Československu, který vypráví příběh mladé nadějné sprinterky Anny. Ta usilovně trénuje, aby splnila kvalifikační limit na olympijské hry. Komplikace nastanou ve chvíli, kdy do hry vstupuje další hráč v podobě anabolických steroidů, jenž jsou Anně podávány bez jejího vědomí. Dělej si hrozný tajnosti. Kdyby to měla ublížit, tak já fakt nechce, abyste jí to dávali. Neboj se, je to pod lékařskou kontrolou. Jednu někdy ráno a jednu večer. Její výkonnost sice stoupá, ale začíná též přibývat zdravotních potíží, kvůli kterým se Anna dozví o tom, jaká hra se s ní hraje. Rozhodne se trénovat bez anabolik, ale její matka v podání Geislerové na to má jiný názor, protože chce účast na olympiádě využít k emigraci. Fakt skvělý. Všechno nám to krásně zabírá. Bohatý život legendární herečky Grace Kelly by určitě stačil na natočení několika celovečerních filmů. Za svůj poměrně krátký život hrála v několika Hitchcockových filmech, obdržela Oscara za roli ve filmu Děvče z venkova, zahrála si po boku Garyho Coopera ve westernu V pravé poledne a v neposlední řadě se stala monackou kněžnou. Právě touto životní etapou se zaobírá film Grace of Monaco, na který se budou moci začátkem května zajít i čeští diváci. Děj je zaměřen na to, jakým způsobem se Grace zasloužila o zlepšení situace v Monaku. V hlavní roli nikdo jiný než herečka narozená na exotické Havaji, Nicole Kidman, kterou jsme v posledních letech mohli vidět například společně s Nicolasem Cagem v thrilleru Terror. Když se řekne nejvýdělečnější film všech dob, každého hned napadne Avatar, Titanic a další velkorozpočtové fláky. Ono tomu tak skutečně je, ale jen do chvíle, než se do této statistiky vloží neúprosná inflace, která současný žebříček obrací vzhůru nohama. V dnešním topu se tedy podíváme na historicky 10 nejvýdělečnějších filmů po započtení inflace. Avatara tam rozhodně nehledejte. Na 10. místě se umístila Sněhurka a 7 trpaslíků z roku 1937. Na 9. místě Vymítač ďábla z roku 1973. Na 8. místě Doktor Živágo z roku 1965. 7. místo pevně drží Čelisti z roku 1975. Na 6. pozici Desatero přikázání z roku 1956. Na 5. již zmiňovaný Titanic z roku 1997. Na 4. E.T. mimozemšťan z roku 1982. A máme tu 3. místo Za zvuku hudby, snímek z roku 1965. Na 2. Star Wars, epizoda 4. Nová naděje z roku 1977. A první příčku obsadil Jih proti severu z roku 1939. A tržba po započtení inflace je 1 miliarda 687 milionů dolarů. V březnu na DVD vychází tyto filmy. A kdo je ten velice šťastný tatínek? Opravdu se musíš chovat jako, že jsi otec, ano? Nemůžu se dočkat, až ho vyprdne. Sekretářka Téa má dostat padáka. Vymyslí si tedy, že čeká dítě, protože jako těhotná nesmí být ze zaměstnání vyhozena. Jak se blíží fiktivní porod, Téa je stále více přesvědčená, že její lež je skutečná. Myslím, že jsem ucítila kopnutí. Oh, hlavní je, že už to takhle dál nejde. Rád se stanu otcem tvého dítěte. Bláznivá komedie Šéfe jsem v tom na DVD 6. března. Mám obrovskou radost, až na měsíc i mnohem víc. Chceš uspořádat další party? Mluvím o výročním festivalu, který je o sebevyjádření a soběstačnosti. Opálené krásky v odvážných bikinách, moře piva a hamburgerů, decibely techna a mlsná zvířátka, co mají pořádný hlad.
Trhující film, zřejmě podle skutečné události, Píseční žraloci, 13. března na DVD. Písečný festival, ne? Bude to mejdan! V případě výškových budov zbývá hasičům jen přímý zásah. Na Štědrý den se v supermoderním komplexu Tower Sky změní honosný vánoční večírek plný celebrit v ohnivé peklo. A jediným smyslem života nebude kaviár a šampaňské, ale touha přežít a dostat se co nejrychleji ven. Neposlechnu! Nenecháme tam ty lidi! On se snad blázní! Věž smrti. Na DVD 20. března. Z animovaných titulů dále vychází Nová dobrodružství Luckyho Luka, Pingu a Sněhová koule, Andílci, druhý díl Broučků a páté DVD Princezna Sisi. Na co do kina? Pokračování epické ságy se přesouvá na moře, kde řecký generál Temistokles, usilující o sjednocení celého Řecka, čelí masivní invazi perské armády vedené božským Xerxesem a Artemisií, pomstychtivou velitelkou perského loďstva. V hlavních rolích Sullivan Stapleton, Eva Green, Lina Headey a Hans Mattison. Stav vzestup říše v kinech od 6. března. In our world, you always go back. He just left him there. That's what I can't forgive. Toby je pouličním jezdcem, který provozuje autodílnu za účelem upravování drahých aut, aby v záborech svou rychlostí předčila ostatní vozy. Vše se ale změní ve chvíli, kdy je jeho nejlepší přítel zavražděn během automobilového závodu a on je obviněn z jeho zabití. Po propuštění z vězení hodlá zjistit, kdo na něj vraždu hodil a pomstit smrt svého přítele. V hlavních rolích Aaron Paul, Dominic Cooper, Imogen Poots a Michael Keaton. APB out for your arrest in 10 states. Maybe we should rethink the plan. I'm never gonna stop. You are out of your mind. I love it. Filmová adaptace herní legendy Need for Speed v kinech od 13. března. Place of corruption. Kill them. Temptation. That slave looks at you as if he's in a dream, Cassia. And a battle. What is your name? My name is Milo. For survival. Tomorrow we fight. Slaves that live earn their freedom. Hlavní hrdina Milo, otrok, který se stal gladiátorem, čeká na svůj poslední boj, aby zničil své soupeře a dostal se na svobodu. Zamiluje se do dcery bohatého obchodníka, která má být ale provdána za skorumpovaného senátora. Jejich starosti ale zastíní daleko děsivější hrozba. Po výbuchu Vezuvu se musí Milo probojovat ven z gladiátorské arény a podstoupit boj s časem, aby svou Cassii zachránil z rozpáleného pekla. Hrají Emily Browning, Kit Harington, Kiefer Sutherland a Kenny Ayne Moss.
go together. Pompeje 3D v kinech od 20. března. Člověk zkazil tento svět a naplnil jej násilím. Musíme být zničeni. Přichází velká potopa. Postavíme loď a zachráníme nevinné. Matko, co se děje? Už jdou! Země se ocitla na pokraji propasti, kam jí zavlekla lidská rasa. Náš nejvyšší se rozhodl pro kompletní restart v podobě gigantické potopy a pro obnovu člověčího druhu si vybral Noema a jeho početnou rodinu. Největší katastrofa v dějinách planety může začít. Až přijdou, budou zoufalí a bude jich mnoho. Zaberte archu! Už to začíná. Noé. V kinech od 27. března.